minulém díle jste neviděli, jak Hana oblíkla Petra a ten potkal Zdenka. Zdenek kulhal a Petr si toho všiml. Kristýna se zhroutila, když viděla Ivanu, Jura pije a Libor se hledá. Barbora ví, co Libor hledá, ale neřekne mu to. Kristián vyčkává, Igor se nesměje, Igor se vysmívá. Vítejte u prvního dílu nové herecké show z dílny Městského divadla Brno Aktršev. 3 porotci, 14 soutěžících, mrtě ambicí. Během 7 dílů najdeme nejkomplexnějšího, nejflexibilnějšího, nejvtipnějšího, nejtragičtějšího, nejhezčího, nejošklivějšího a hlavně nejpokornějšího herce v ansámblu Městského divadla Brno. Ano, skutečně najdeme konkurenci Dušana Vytázka a znalost češtiny není překážkou. Sledujte s námi, který ze soutěžících nakonec jako jediný uchrání svou aktršéf Pudřenku. Přivítejte porotu. Aleš Slanina, 35 let, Klatovy, jeho ruce zdobí chodník slávy Městského divadla Brno, zpěvák, herecký kouč, pedagog, zpěvák, doposud šestinásobný laureát ceny Křídla, vítěz pěvecké soutěže Pěnkava ve Slavičíně, zpěvák, filantrop, člen skupiny Javory a známý Karla Gota. Michal Isteník, 37 let, rakovník, jeho ruce rovněž zdobí chodník slávy, herec, jednonásobný držitel ceny Křídla, herec, držitel ceny pro nejlepšího obránce na fotbalovém turnaji starších žáků v Houstoni, herec, držitel ceny Alfreda Radoka, ceny Thálie, známý Stanislava Moš. Míša Matěj, 37 let, Ostrava, tanečník, známý Aleše Slaniny a Michala Isteníka, tanečník a tanečník. Po pár následujících týdnů se s námi vydáte na divadelní trip. Odkryjeme pokličku, pustíme vás do divadelní kuchyně, dovolíme vám nakouknout za divadelní oponu a na prkna, která znamenají svět. Pustíme vás, tak říkajíc, do zákulisí. Ukážeme vám skutečné emoce falešných lidí, kteří táhnou Tespidovu káru a s výkřikem Hrnem Brnem se potácí po lidické od pondělí do neděle. Pustíme vás k ním blíž, až do okruhu jejich veřejné samoty. Donutíme je klopítat přes mrtvolky jejich nejlepších nápadů. Donutíme je zkrátka sáhnout si na kost. Za malou chvíli vám představíme 14 soutěžících, kteří se utkají v nelítostném souboji divadelních disciplín. V každém díle minimálně jeden z nich vypadne, až nezbude ani jeden jediný. Přesně jak říkáš, ten poslední, který zbude, se stane historicky prvním aktršéfem městský. Počkej, jak jsi to myslel, že nezbude ani jediný? Aleši, to neřeš. Odstraňte pomyslnou čtvrtou stěnu, přichází soutěžící.
Takže vítejte u historicky prvního dílu soutěže Aktršev městský. Máte svoje pudřenky? No, ne. Výborně, vaším úkolem je udržet si každý svou pudřenku až do konce. To znamená mít ji v ruce na konci posledního dílu. Tak co? Jak se cítíte? Maky? Divně. Dětku, už jsi byl někdy v takové soutěži? Ne, jsem poprvé. Pavlo? Pavlíno, není to osobní, nebuď. Nechceme si to komplikovat. Pavlínko, opusť tuto soutěž. Opravdu to není osobní. Jde jen o to jméno. Vrať pudr a ahoj. Pavlínko. Můžete všichni Pavlínce zatleskat za účast v naší soutěži. Pavlo, děkujeme. Díky. Jako já... Drž se. Jirko? No. Taky vypadni. Dík, ty už ani divadlo neděláš. No, teď vy si s tím Langmajerem v té Viole spíš tak jako čtete, ne? To není herectví, to je takový spíš jako moderní hajaja. No, moderní. Vrať pudr a mazej k mikrofonu, tam umíš. Zatleskejme Jirkovi. To nechápu. Já se sem táhnu z Prahy, jak debil, ani cesták mi nedají. A ta porota. Ty, když si hráli v Uhláku na Horníky, tak já jsem tady měl za sebou půlku světového repertoáru. Jo, a ten Jisteník. Ten vydal teda. Ale já vím, jak na něj. Já totiž přiberu. Vlezu mu do typu. A on přijde o kšefty. Kretén. Já nevím, já to moc, je mi to líto, nechápu to vlastně, protože jako fakt jenom kvůli jménu, jako Pavlínka, jako, tak já chápu, že prostě si nechtěli kluci jako dělat asi nějaký komplikace, mají asi sami dost, jo, ale jako jestli potřebovali někoho vyhodit, tak já nevím, tak je mi to líto, jako mohli vyhodit kohokoliv jinýho, třeba jsme tady dvě mladý, Kristýnku třeba, jo, nebo já nevím, no. No a magistr Dvořák, no tak to mě teda ale strašně mrzí, protože já jsem si říkala, že bychom si spolu mohli něco jako zahrát, jo. Tak no, je mi to líto, no. Nevím, škoda. To je fér. Prostě divadlo nikdy spravedlivý nebylo, spravedlivý nebude. Vypadli ti nejslabší, takže jdeme dál a teď se ukáže, že jo, jak to bude. Říká se, že všichni jsou stejní, všechny operety jsou stejné, ale tady prostě tady se jde na dřeň a jak to říct, no, prostě my jsme vydrželi, takže... Tak, a jsme konečně kompletní, můžeme radostně do toho. Co si myslíte, že to je? Klobouk. Ne. Cylindr. Cylindr je klobouk. Zapojte imaginaci. Mobil? Méně imaginace. Nádoba. Nádoba to svým způsobem je, dobře, dětku. Nebudeme vás napínat. Je to osudí. Všichni budete rozlosováni do 6 týmů po 2. V těchto týmech budete spolupracovat, ale hodnoceni
Budete jako jednotlivci, každý zvlášť. Jak budete postupně vypadávat, týmy se budou rozpadat a vznikat další. Rozlosování povede muž, se kterým se budete potkávat pravidelně. U některých úkolů budete mít k dispozici malou rekvizitárnu. Pro složitější úkoly se vám na 3 minuty otevře velká rekvizitárna. V obou bude vaše kroky bedlivě sledovat Luboš Goby. Luboš Goby, 35 let, Sušice. Bývalý osobní rekvizitář Bolka Polívky, vizážista, rekvizitář, držitel ceny Přemka Podlahy za nejlepší rekvizitu vyrobenou z PET lahve. Luboši, co ty si to tenkrát vyrobil za rekvizitu z té petky? Petku? Aha. No, ono tehdy nikoho nenapadlo tu věc použít tak, jak původně byla myšlená, a tehdy to bratři Gondíci, Dáda s Ádou, zdravím Dádu s Ádou, jestli se koukají, tak to dost ocenili. Prostě ta práce toho rekvizitáře, to je o kreativitě. Ano, ano, ano. Když nevíte, co by, je tu Luboš Goby. Luboši, ujmi se rozlosování. Tak tedy ty moje mluvící rekvizity. Jiří Mach. A Markéta Sedláčková. Petr Štěpán. S. Se Zdeňkem Junákem. Je dobrý. Kristián Pekar. A. Barbora Goldmanová. To věděl. Další tým bude tvořit Igor Ondříček a společně s ním Lucie Bergerová. Další tým se skládá z Ivany Vaňkové a Libora Matouše. Poslední tým nám zbývá Kristýna Daňhelová s Erikou Kubálkovou. No, musím říct, že mě to baví moc, protože když mě moji milí kolegové a mladí oslovili, abych se této akce, této taškařice zúčastnil, tak musím říct, že v svém věku, protože už jsem, jak zazněl, dědek, tak že prostě počítají i s dětkem. A navíc, jak se říká, že to má být lehká soutěž. Já sice jsem nesoutěživý typ, ale ono se zpravidla říká, že v soutěži vítěz bere vše, a já jsem nikdy v životě nebral vše, tak já bych si to rád zkusil, jaké to je. Takže já jsem potěšen, baví mě to a držím si palce. Tak a jsme konečně nachystaní. Čeká vás první aktršéf Výzva. Všichni jste někdy byli na castingu. Dětku, to je takový výběr, co dělá se před kamerovkama. Nejsem blbej. Vaším úkolem je představit se do kamery. Limit 30 vteřin. Musíte nám dokázat, proč právě vy byste měli být historicky prvním aktršéfem městský. Můžete dělat cokoliv. Je to vaše osobní vizitka. Ale pozor, jste profesionální herci. Máte jenom jeden pokus. Nesmíte se přeřeknout, nesmíte se zadrhnout. Musíme vám to věřit a hlavně musí nás to bavit. Musíte nás chytit, tak říkajíc, chytit. Na přípravu máte 10 minut a v týmech už jste nyní proto, abyste svůj postup mohli konzultovat se svým týmovým kolegou. Tak zlomte vás a breptejte, potvory. 10 minut na přípravu začíná odbíhat právě teď! Já jsem strašně ráda, že jsem v týmu s Erikou Kubálkovou. Mě Erika hrozně baví a říká mi mámo, takže já mám pocit, že jsem jakoby doma.
Já mám velkou radost, že jsem s Markétou v týmu, protože ona je prostě režisérova žena a to je vždycky dobrý být s ní jako za dobře. Už to dopadne. Energie. Nezapomeň, jo? Je to jsi profesionální herec. Nesmíš se zakoptat, nesmíš se zadrhnout. No, já bych doporučoval si trošku rozmluvit. My si dáme mapíky. Tak, my jsme se rozmluvili. Formapík. Rododendron. Dobrý, tak jo, držíme pěstí. Díky. No, takže jsem si říkal, že když se tak slyšel, že mě hrozně. Co? Jaké je to? Jaká je ta výzva? Věříte si, věříte si. No, nevěříte. To byste možná měli. Tak si vždycky na castingu připadá to tak trapně, když to máte dělat? Já jsem byla, nebyla nikdy. Já jsem byla, ale to jsem byla mladá a krásná. A to si pořád. No my se budeme těšit na tvoji premiéru. Jo, my se taky těšíme, já. Doufat, že to není tvoje herní hra. Já už bych je nechal, to vypadá, že vůbec nejsou nachystaný. Tak to je pravda, trošku zaberte, holky. Ještě je veselo, hodně veselo tady. Tady je veselo. Libor si vám kouří. Já jsem červená, jo, že? Trošku. Takže taktizujeme. Už v prvním díle taktizujeme, výborně. Jenom upozorňuji teda, že Matouš a Vaňková jsou velice nepříjemný tým, protože tak tu žijíš od začátku. Já si myslím, že osud se mnou vlastně záměr i procentu. Takže jenom spoláháš na osud. Spoláhám na osud, jenom. Jestli vyhraju. Vám je to jedno? Ne, už mě to tak. Tak jim je to jedno. Tak pracuji na 100% a jsem spokojený se svým výsledkem. Ale jak to rozpadne, o tom rozhodne. Tak budeme držet palce. Pánové, mně se zdá, že k tomu přistupují tak nějak suverénně, zbytečně, automaticky, že je to trochu nuda. Je takový vyloženě unik. No má to vůbec žádnou energii, se podívej na Štěpiho, ten se vysloveně nudí. Tak to je vždycky. Stop! Zastavte na chvíli práci. Aktršev městský je soutěž pro ty nejlepší. Musí to být pro vás skutečná výzva. Nemůžete se někdy divit, když se nám podaří stanovit výzvu, která vám jde až příliš dobře. Proto teď uděláme změnu. Jste v týmech. Prohoďte se. Pro příklad to znamená, že Zdeněk Junák se bude představovat jako Petr Štěpán. Nejde nám o to, abyste se pitvořili. Jde nám o to, abyste v ich formě dokonale představili svého kolegu. A proč zrovna on by měl být aktršéf městský? Vašich posledních 5 minut na přípravu odbíjí právě teď. Já myslím, že to je hrozně dobře, že to ta porota změnila. Já si myslím, že porota moc dobře ví, co dělá. A mě to velice potěšilo, protože můj sen byl vždycky být Kristýnou Danielovou. Tak to, že to porota změnila, jako já jsem takovou podpásovku čekal samozřejmě. To něco takového muselo přijít, ale jako nás to samozřejmě se Zdeňkem nemohlo zaskočit, protože Zdeněk to je pilíř, jistota. Prostě hlavně myslím si, že Zdeňkova tvář má známý hlas. Máte posledních 10 vteřin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zavřete pusy. Dobrý den, já teda na castingy zásadně nechodím, je mi to vlastně úplně jedno. Jmenuji se, ale když už to musí být Markéta Sedláčková, když už to mám vyhrát, tak je mi to vlastně jedno, já nebudu tlačit na pilu, nebudu se o nic snažit, jo. Já si myslím, že stačí být, jaký jste. That's enough. A jinak bych to teda přála svému kolegovi z týmu Jirkovi Machovi, protože je tady největší a i přesto, že je tak velký, má fyzickou stránku, tak velkou je to prostě, má duši dítěte a má v sobě hodně pokory. Děkuju. Děkujeme, stihli jsme v týmu. Dobrý den, jsem Zdeněk Junák. To by mělo stačit. Říkají mi tady dědek. A myslím si,
že ten věk vlastně by neměl být problém, protože téměř 50letá zkušenost na jevišti si myslím, že mi může zaručit vítězství v téhle soutěži, protože bych rád po tolika letech na jevišti. Stop. Děkuju. Christian Pekar. A me te queras, so con tutto amate, era un diamo, guare, ma sei cicchitiche. E non ho detto, ma sei che sono male, devo dire che te, ma sei che tu muore. E te che me l'ara, tu che ne mesi, per te che me l'ara. E a maia, e le altre che ti si, o me, me ho un accato. Che se c'è che te molta, devo dire che non è di un malizia, o no, per te che muore, era un già camara, guare, si, e mea. A faccio qua, e te che rota, sa camma, pa cicchivi, pa, a cia. Pa. Já jsem mi teda vůbec nerozuměla. Jmenuji se Luzka Bergrová. V tomhle divadle hraju 5 let. 5 let a jsem nezapomenutelná. Pocházím z Havířova, region Razovity, základ Razovity. Hraju, umím česky, zpívám, jako když piju. Tančím. Co chcete víc, že jo? A proč bych měla být aktor šéf? No, protože prostě kvalitu nezabiješ. Tím to skončilo, takže zbytek dotančím, jo? Stop, děkujeme. Ahoj, já jsem Ivana Vaňková a nikdy nebyl můj cíl být v takovéto show, takže už jen to, že tady stojím, tak je pro mě takové malé vítězství, protože jsem z malé vesničky na východě Slovenska. A když jsem před 20 lety přijela koňmo sem do Brna, tak jsem nečekala, že něco takového můžu zažít. Takže se budu snažit a tvrdě dřít, abych tuto soutěž vyhrála. Děkuji. Prosím. Já jsem Erika a nesnáším, miluju, nesnáším mladé, talentované a krásné a no a právě a třeba v sobotu i nebo v neděli a v pátek a právě tak proto. To je všechno. Vyčerpávající, děkujeme. Tak, já jsem Jura Mach a mě castingy zásadně nezajímají. Já ničeho se nezúčastňuju, ale když je tohleto takováhle výzva, tak jsem se rozhodl, že se zúčastním a myslím si, že bych mohl vyhrát, protože jsem největší. Ze celého srdce bych to přál Maky Sedláčkový, která je roztomilá a taky nejmenší, proto by to mohla vyhrát a má v sobě hodně pokory. To myslím stačí. Já by to neměl. Jmenuji se Petr Štěpán, je mi šťavnatých 40 let, cholesterol, cukr a krevní tlak mám v pořádku. V roce 96 jsem opustil Janáčkovu akademii a nastoupil do angažmá Městského divadla, kde jsem doposud. Mojí velkou láskou je moje žena Hanka, saxofon a koloběžka. Za tu dobu, co jsem tady, jsem získal 2 tálie. V oboru muzikál, v oboru činohry. Přece aktor, master, šéfa musím získat taky. A jsem rád, že jsem se Zdeňkem Junákem. Ahoj. Dobrý den. Jmenuji se Barbora Goldmanová. A je mi 28 let. A proč bych měla být první aktor šéfkou? Protože jsem prostě nejlepší. Úchvatná. Senzační. Prostě báječná. Naprosto fantastická. Čau.
Dobrý den. Jmenuji se Igor Ondříček. Igor Ondříček. Igor Ondříček. Zapamatujte si to. Protože kdo jiný by měl být aktor šéf městský než Igor Ondříček. Děkujeme, pane Janoušek. Děkujeme. Ale jsem se pak snažila. Už. Mně jsem zavál osud. Já jsem nikdy nechtěl se vydat na uměleckou dráhu. Já jsem byl spíš sportovně založené dítě. Hrál jsem fotbal, hodně volejbal. Ale rád jsem si ve sprše zpíval a toužil jsem být rockovou hvězdou. A v kapse nosím nůž. Takže jsem tady a udělám všechno pro to, abych se osudu zavděčil a abych to vyhrál. Třeba se to povede. Stop. Jsem mladý, ale skromný. Stop, stop, stop. Jenom vás, kluci, poprosím, abychom na tu poslední větu nebrali žádný zřetel, už byla po limitu. Dobrý den, tak já jsem Kristýna Daňhlová, jsem tady proto, že prostě jak bezvadně zpívám, můžu vám to no radši vám to nepředvedu, taky dobře mluvím, protože já jsem si takhle vymyslela, že protože takhle já krásně mluvím, tak budu prostě ten aktor šéf, já jako normálně to vyhraju a bude to úplně v pohodě. A taky musím prorazit, protože moje mladší sestra vypadá úplně stejně jak já, tak aby prostě taky prorazila, rozumíte? To je celý. Čau. Velice vám děkujeme za první zahřívací výzvu. Poprosíme vás, abyste nám dali chviličku čas. My se potřebujeme poradit. To rozhodně. Máte za sebou první výzvu. Musíme říct, že každý z vás nás v té výzvě nějakým způsobem zaujal. Teď řekneme, kdo jak. Jirko, Markétko. Největší vaše devíza je, že jste v podstatě splynuli v jednoho člověka. Vlastně se stali týmem, to bylo až dojemné. Chvíli jsme nedokázali ani rozklíčovat, kdo je kdo. Až do toho momentu, Jirko, než si řekl enough. Markéta by anglicky v životě takhle nepromluvila. Je mi to líto. Libor Matouš, Ivanka Vaňková. U vašeho týmu došlo, jako u předchozího týmu, také ke splynutí duší. Opravdu jsme v jednu chvíli nevěděli, kdo představuje koho. Ivanko, u tebe jsem opravdu cítil, že máš ten nůž v kapse, ale Libore, ty ses nevytvořil. Bylo tam srdíčko. A dokonce si stvárnil Ivančiny nuzné poměry. Chlape, mazej na balkon. Já teda za sebe musím říct, že mě v podstatě nebavil nikdo. Když musím teda někoho vypíchnout, tak řekněme třeba Barča Goldmanová. Co o tom můžeme říct, bylo to odvážné, mohl bych skoro říct, že to bylo fajn, akorát teda jsem ti vůbec nerozuměl. A Kristiáne, co k tomu říct? Jestli si myslíš, že takhle jedná tvoje kolegyně Barča Goldmanová, tak nevím, jak to v tom týmu dotáhnete daleko, jo? Jste tým, tak na to myslete do budoucnosti. Lucka Bergerová, Igor Ondříček. Lucko, byla si fantastická. Já jsem ti věřil i ten účes, který si stvárnila, ale nejsem si úplně jistý, jestli jsem zaslechl jméno Igora Ondříčka v tvém stvárnění. Myslím si, že to tam bylo málo, nebo nevím. Nebo jsme to přeslechli. Nebo jsme to asi přeslechli. Já teda, jestli můžu podotknout ještě k Igorovi, já bych jako vypíchnul jako tanečník to, že prostě jsi tam dostal novou, jako další jakousi dimenzi, že jsi prostě zatancoval, takže... A jak? No, o tom bych se nebavil, ale zatancoval si. Petře, ty jsi dělal jundu, nebylo to špatný, trošku bych popracoval s detailem,
nechal si ruce v kapsách. To je tvůj postoj. Jo, a přitom stačí strašně málo. Stačí říct, já nevím, byl jsem záhy odstaven od mateřského prstu, nebo udělat a seš junda. Jo? Nebo? Tak. Jo, myslí na to příště, v detailu je Bůh. Jundo, všechno bylo dobrý. Dětku, jediná věc, ty jsi to stihnul v tom limitu, což by se asi Petrovi v životě nepodařilo. Zásadní chyba. No, pak tady máme Eriku, která mě zaujala tou svou rázovitostí, že tam dostala jakýsi ten region. A vadu řeči taky, to je podstatné. No, myslím, že jsi to velmi pěkně nachystala kolegyni, která by to vlastně od teďka měla držet už po celou dobu aktr šéfa. Jo, buďte autentičtí prostě. Ber to jako svoji značku, Kristinko. Eriku si dělala velice pěkně, až na to, že ti zhruba po 5 vteřinách došel dech. To by se Erice nestalo. Nestalo. V každém případě vám velice děkujeme. Teď přichází ta chvíle, která je nejmíň populární. Jsme na konci prvního dílu. Rozhodli jsme se, že tento díl byl zahřívací. Těch, kdo vypadli, byli už dost. Dnes nevyloučíme nikoho dalšího. Libore, na příští díl máš imunitu. To znamená, pokud budeš v příštím díle vyloučen, můžeš vyloučit někoho za sebe. A vydržíš dál. Tak, partičko, to je všechno. Běžte si odpočinout. V tomto zahřívacím kole, jak by to jistě nazvala samozvaná porota, vypadla Pavla, protože se jmenuje Pavla. A absolutně a bez diskuzí největší favorit celé soutěže Jiří. Proč? Toto rozhodnutí si snad porota obhájí v dalších dílech. Osobně, i když jako vypravěč nikdy nejsem osobní, nevěřím tomu. Můj vypravěčský protest budíš jejich broukem v hlavě. Těším se na vás příště. Váš vypravěč. Městské divadlo Brno. Končíme současně s rozjezdy.